Ahoj děti, na straně 47 nadepsané D3 ještě projdeme třetí cvičení. Tak, když si ho otvírám, no já si myslím, že tohle to zvládnete. Takže prosím, přerušte video, za chvíli porovnáme řešení. I když jste na první pohled věděli, co s tím máte dělat, stejně jste si přečetli zadání, protože tam může být nějaká jiná informace a můžete být překvapení. Takže napiš větší, menší rovná se, tentokrát tady nebylo nic záludného. Tak 18 jste porovnali s 20. 18 je menší, tak to mě přeskočilo takhle až sem, takhle to má vypadat. 11 je menší než 16, 20 je více než 2, 19 je větší než 17. Tak a už jenom říkejte, větší, menší rovná se. Větší. Větší. Čekám, až se ozve více hlasů menší. No tohle je jasný, to už jste volali napřed. Třetí sloupeček. Menší. Rovná se. Menší. Větší. Čtvrtý sloupeček. Menší. Také méně. Ještě jednou méně a rovná se a poslední sloupeček. Dobře. Tak ne, takhle mě to napovídáte. Takhle a 16 porovnáváte s 19. Tak, no a řešení svítíme zeleně. Výborně. A máte to taky tak? Tak jestli ano, gratulace, umíte porovnávat čísla od 0 do 20.